jsem mi sebral, nevím. Kdo mi chá to sapíru? Kdyby to bylo týdně? No jo, proto jsem to nenašel. Tak. Do prčic. Tak pojď. Já ho netrefil. Au. A když ho nechám, on se nakonec spadne, ale to nechci, teďka jde po mně. Hej. An elevator. Maybe that's the way out of this terrible place. Jo, do výtahu. Okay. Tak, tady už mám konečně zbraň. Je to 40. Jo, můžu jít sem, což se mi vyplatí. A jinak to nepůjde. Čau, kámo. Baterie, náboje. Jo, samopal budu mít až později. Do prčky. Zase jsem to nevykryl. Fajn, může. Tohle budu potřebovat teďka. Teďka budu mít vysíláčku a budu komunikovat s, tím dědou, co je na vozíčku. Hello? Somebody there? A human voice? Hello? It's you. You made it up the elevator. Congratulations. Who are you? Well, that's what I wanted to ask you, because, you know, you came here. To teď nevím, jestli tady něco bylo nahoře. Well, I'm, just a traveler. Well, I mean, after saving your life, I kind of expected a, just a tad more information. Okay, I come from a different place, and I'm just here to look for someone who arrived here just before me. Well, welcome to Hakovic then, woman from a different place. Nobody's come here in over 20 years. But that can't be. Can't, but it's the truth. This city was evacuated 10 years ago. Well, maybe then you just missed him. Maybe you just... I mean, you can hardly miss the machine growling and listen, you're in danger here. You'd feel the best if you were to leave this building first. I'll tell you more outside. 20 years? Something is not right here. Tak. Náboje. I'm in some sort of cafe. Jsem nějaký kavárně. This music is creepy. A little egg to calm you down. You're welcome, by the way. Někde nechal gramu desku. Not sure if the music helps or makes it worse. Takže kapitola hotová. Mm-hmm. Teďka po schodech nahoru.
tady zase divadelní představení, že se budou stejkat dolů, ale já na to prdím. Him. You know. You're just attracting more of the machines that way. Well, I'm all open for suggestions, Mr. Hidden Microphone Man. You see the building on the hill? Tak tady získám samopal. That's the town hall. Well, it used to be. And? It's safe up on the hill. You might find information about... Tak já mám se dostat na radnici, jo? Což bude dlouhá cesta. You're missing... A nebezpečná. What was the name? Walter. Walter Rebel. Right. Můžu kolem jich částečně i projít. I'm actually starting to enjoy our conversation. Ale nesmí na mě naběhnout všichni. Já bych měl zkusit tohodle, jestli se mi to podaří. Musím hlavně pošetřit zdraví. Prčic. Pojď ruku. Ne. Škody. No, to asi použijeme lahvičku, no. Asi náboje. Plno. Asi dojdu pro další. To, abyste třeba věděli, kde to je. Kuplík zavřem. Náboje do samopalu. A lékárna. No to zase pokračuju dále. Co potřebuji dostat tamhle? Tam do ty budovy, tam jsou další dobré věci. A dá se tam, myslím, i uložit hra. Tak to bude trošku složitější. Zkusím šťápnout. Tady jsou taky náboje, ale mi to k ničemu teď. Musím vytáhnout fúzi. Já, teďka na mě vyběhnou. Aspoň teda myslím. Nějaký moc ticho. Tak lehni si, bude to dobrý. Kurde! Dáme toho šupáka nahoře a můžu pokračovat. Pojď. To doběhneme. Ty vláde. Paráda. Hm.
Další zbraň do inventáře. Tada! No, to jsem právě nechtěl. Děkuju za 16 srdíček. Za 16 lajků, když se tak vezme. So, where is everyone? What happened here? Well, the whole town was evacuated after years of war. Atlas was too strong in the end. Atlas? Oh, sorry, you wouldn't know. These machine things want to kill you. They're Atlas. Tam plesní se. Ty potřebuji tuhle. Yeah, I'm here. I'm sorry. Jo, dává si čaj, on si dává kafe. How long ago was this? Let me think. Alice's been around for about 20 years. Vlastně nic nebylo. Hakovic was evacuated 10 years ago. Has it already been that long? Jak se to dělá? Vezmete bednu, vyskočíte, položíte. To je, není stejný. Odstavím si kávičku. Tak OK. And who is this Rosendahl? Rosendahl. He was our king. To byl náš král, aha. He tried his best, but even he wasn't strong enough to fend off Atlas. I see. Well, over and out. I gotta think. And you drink your tea. I'd concentrate more on fighting than thinking, but that's just me. Nemá chybu. Tak, nejdřív musím projít tenhle barák, že bych měl získat, myslím, brokovnici. What the hell is happening here? Já nevím, co se do pekla děje. Myslím, co mi to podaří takhle. Nice. A jsou tady dva zápisky nějakého rybáře, jo, tady je brokovnice. To je kamarádka. Tenhle barák je trošku větší, tak to chvilinku zabere, než ho projdu. Jeden. Dník rybáře. Podobné jako v dní, když jsem vyrazil fjordy. Kontroloval svoje sítě a nějaký úlovky a modrý divný světlo, zkráceně řečeno. To ještě tam je jeden. No, jak se mám vylečit, když nemám čím? No, ještě mám náboje v tomhletom. Nějak samopal, okolo přebít. Jo, náboje rozbraně. Baterie. Paráda. Tady se nám bude. Takže další lokace. You asked who Rosendahl is, right? I've got an old tape recording from the last Industria festival. Nahrávky posledního festivalu Industry. Walter? What? Walter, wait, what? Wait. That's Walter's voice. What's going on here? Atlas failed to diminish us. Atlas failed to
his first name? We are still here, and we this is the man forever. I'm looking for. Where is he? This year's fair as we stand strong against the metallic evil outside our city walls. You're looking for Rosendahl? No. I'm looking for Walter. Walter Rebel, not Rosendahl. But this is King Rosendahl. Walter Rosendahl. It's his voice, his recording. Even the statue. Dokonce mám i sochu, nerozumím. And I don't know what's going on here. Nevíš, o co jde. His voice, jeho hlas, his jeho socha. Statue. I'm so confused. I want answers. Yes, I'd like a little clarity on this matter myself. Then help me. Where is he? Tak mi pomoct, kde je. Like I said, he left the city after the evacuation he organized.